a pánové, krásným kabaretem vás potěšili tito fešní hoši, rakovničtí sokolíci. A jak už dobrým zvykem bývá, to nejlepší nakonec, až z daleké Paříže, z nejproslulejší tančírny v Moulin Rouge za vámi přijeli ty nejpůvabnější a nejžhavější tanečnice kankánu, jaké si jen umíte představit. Dnes večer na hudbu Jacquese Offenbacha kankán tančí jen pro vás holky sokolky z Rakovníka. Užijte!